Praze, jestli mi to líbí. A my co vy tam vyvádíš? Nic, už natáčím. Tak to neopírej o to sklo. Tak jo. To klidně opři, ale nesmí to bouknout do toho skla. Takhle. Tak je pěkně stojí. Super si mluví urečku. Vole, tohle je strašný do prdele. Úplně mě to sere, tady tyhle vole, jedu v Praze, ty vole, místo aby to vypadalo trošku, tak tady přijdu, jak když jedu lavice, ty vole. Je to poslouchat Karel, vole. No říkají, že máme jet do Polska. Ale bez karavanu. Říká, hele, to je levný, říká, na kola, ty vole, říká, se poserete. Promluvil robinky, to přijde robinky, říkal, v lesíkách, podél prostě jako moře. Říká, fakt za levný prachy.